Tak, hezký večer. Jsem tady s dalším vysíláním a odpovědí na otázku. A já jsem se teď na pár dní odmlčela, protože mě hodně pohltil náš první virtuální retreat pro páry, který probíhal právě o víkendu. A musím říct, že z ní mám obrovskou, obrovskou radost. Byla to moje a Richardova premiéra, co se týká výuky virtuálního kurzu pro páry. My jsme ten poslední pořádali v září 2020 a to byl kurz naživo, ještě kde jsme se fyzicky mohli potkat. No a my jsme si pak říkali, tak počkáme do jara, tu zase se otevřou ty možnosti a zase budeme moct pozvat lidi na živý kurz, kam přijedeme fyzicky. Ale protože to tak pořád ještě nevypadá, tak jsme si řekli, no tak jo, tak jdeme do toho virtuálního. A musím říct, že jsem trošku měla obavy, co se týká míry takového vstupu do toho kurzu, protože víme, že se nám na ten seminář vždycky hlásí nejenom ti, co se mají rádi a chtějí to mít takový jako ještě hezčí a mají se dobře a chtějí si ten vztah nějak jako počechrat a vylepšit. A ti samozřejmě přichází, ale pak tam jsou i páry, kterým opravdu teče do bod, kteří neví kudy kam, někdy opravdu už se dívají i na možnost rozvodu. A když přijdeme na párový kurz v takovém rozpoložení, tak my jako lektoři víme, že to není úplně jednoduché. Zpravidla taky jeden partner chce víc než ten druhý, který tam není úplně tak jako dobrovolně na tom semináři, ale třeba pod tlakem nebo protože vnímá, že ta situace už je opravdu vážná. No a tak já jsem si říkala, tak doufejme, že nám tam ti účastníci vydrží, protože když jsme na fyzickém kurzu někde v hotelu, tak je to trošku těžší, když jako začne být dusno, tak se jít zbalit a odjíždět, ale doma je to mnohem jednodušší zaklapnout ten počítač a místo sledování programu se pohádat. Tak to byla taková moje obava, jak to ti lidi zvládnou doma sami. A musím říct, že to zvládli skvěle a že jsme měli od pátku do nedělního oběda stabilní počet připojení a měli jsme tam asi 90 párů. A ohlasy byly úžasné a musím říct, že jsem viděla vlastně i stejné proměny, které vidím na těch živých kurzech, kde v pátek někdy přijíždí dvojice, které sedí takhle, a mezi sebou si udělají největší vzdálenost, co by mohli. No a v neděli potom často jsou do sebe takový zaklesnutí a žena má položenou hlavičku na svém muži a my víme, jo, dobrý, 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 povedlo se to. A tak musím říct, že jsme opravdu viděli obrovské množství párů, který na tom byli přesně takhle, akorát jsme je nepozorovali v sále, jak jsme zvyklí, ale přes kamery. A budu s váma pak postupně sdílet i ohlasy z toho kurzu. Já z toho mám obrovskou radost, protože vím, že jsme objevili další možnost, jak předat podporu párům, které to potřebují. A vnímám, že v tom posledním roce opravdu, řekla bych, snad přibylo dvojic, které potřebují podporu, protože se nám změnily podmínky na tolika úrovních, že to vnáší hodně nových momentů, hodně nejistoty, pro řadu lidí i hodně stresu a v našich partnerských vztazích se to odráží taky. A tak jsem moc vděčná, že teď už vím, že ta virtuální forma funguje krásně, funguje jako na živém kurzu a my teď ještě vstupujeme do období po víkendovém kurzu, kdy máme pro účastníky 3týdenní podporu. Takže budeme moct sledovat a provázet, dá se říct, ještě intenzivnějším způsobem, než když by přijeli na ten seminář ve fyzické přítomnosti. Tak o to jsem se chtěla podělit, to bylo i něco, co jsem v posledních dnech hodně intenzivně žila. V neděli odpoledne a v pondělí jsem pak měla takový energetický útlum, přesně stejný útlum, který mívám po živých seminářích, fyzicky živých, jak jsem na to zvykla, že mám hodně energie na kurzu a pak je tam takové zhoupnutí dolů, tak přesně tím jsem si taky prošla. Říkala jsem si, wow, to je stejný, jako kdybychom měli živý kurz, to je dobrý. Takže z toho mám velikánskou radost, ale už je úterý, už jsem se energeticky opět vynořila
a mám inspiraci, abych odpověděla na další z otázek, které mi v mezidobí přišly a která se týká také vztahu. A ta otázka je, mně chodí i hodně slovenských dotazů nebo hodně slovenských textů nebo připomínek, ale já když je čtu, tak to rovnou překládám do češtiny a někdy si říkám, že je škoda, že nemáte takový ten kontakt, třeba vy, kdo jste ze Slovenska, že hele, ta otázka byla ve slovenštině, tak tahle otázka je ve slovenštině, akorát já vám ji přečtu česky. Dobrý den, Deniso. Velmi ráda se dívám na vaše videa a vždycky mě to krásně povzbudí. Často odpovídáte na otázky, tak jsem to chtěla zkusit vám napsat a možná vás to inspiruje k novému videu. Tak, inspirovalo? Moje otázka je, jak můžu muže podpořit, když má těžké období, anebo celkově v těžkých situacích a je náladový. Rychle se rozčílí pro kde jaké maličkosti. Já jsem studentka a mám přítele, který před rokem skončil vysokou školu, je zadlužený a už půl roku si usilovně schání práci, ale nedaří se mu. Samozřejmě chápu, že z toho dvakrát není nadšený, ale někdy stačí i maličkost a už je oheň na střeše. Je to pro mě velmi těžké. Snažím se ho podporovat, motivovat, chválit, protože opravdu je velmi šikovný, ale když přijdou takové situace, tak nevím, co dělat. A snažím se o tom s ním mluvit a pak je to ještě horší, než když se spolu nebavíme. Tak jsem potom z toho celá smutná, nevím, jak dál a někdy to opravdu vře a říkám si, jestli má vůbec cenu ten vztah táhnout dál. Často jde na mě útokem a výčitkami, že ho nechápu a že jsem úplně jiná než on. Někdy se cítím velmi nesvobodně, že když něco řeknu, tak on se zase naštve. Naštěstí, když se pak situace uklidní, tak si o tom většinou dovedeme v klidu popovídat, ale ten pocit, když se to děje, je opravdu ubíjející. Chtěla bych vědět, jak se vůči tomu obrnit, aby se mě to tak nedotýkalo. Děkuju za dotaz. Mě ta otázka bere zpátky na kurz, kde je také jedna sekce v tom retreatu pro páry, kdy vysvětlujeme, že jako muži a ženy míváme v některých ohledech dost odlišné prožívání. A jedna z rovin, a to je i něco, s čím se setkáváte, je, že když my ženy se cítíme nějak v nepohodě, tak většinou my to potřebujeme probrat, my to potřebujeme pozdílet, my to potřebujeme řešit v tom vztahu, v rozhovoru a jsme velmi rádi, když je nám na blízku někdo, s kým to můžeme sdílet, probírat, vypovídat se z toho. A zkrátka často máme rádi řešit náročnější situace našeho života a náročné emoce s tím spojené, s někým, kdo je nám blízký. Kdežto, řekněme, ta maskulinní strategie, a říkám maskulinní, protože se to nemusí týkat všech mužů, ale týká se to velké části mužů, když ten muž je nesvůj a má pocity a myšlenky, které by nejraději neměl, tak jeho přirozená tendence většinou bývá, že jde do ústraní. Že si potřebuje někam zalíst, někam se schovat, někam poodejít a být tam v klidu a bez kontaktu. Jo? Takže zatímco my ženy chceme jít do kontaktu, tak ti muži odchází, aby byli bez kontaktu, aby byli o samotě. A já čtu v tom, co je sdíleno, že jeden z konfliktů je vlastně už ten samotný způsob komunikace, kdy žena cítí, hele, on není v pohodě, pojďme si o tom popovídat, což je náš velmi femininní způsob. A on je ještě víc naštvaný, protože pravděpodobně by byl rád bez kontaktu. V tu chvíli, když se cítí bezradný a nesvůj a třeba ještě přinaštvaný z něčeho, frustrovaný a podobně. Jo? Takže doporučení číslo 1, pokud je tam tahle zkušenost, že on vlastně na
pozvánku k rozhovoru reaguje ještě víc popudlivě, tak ho nechat být. Jo? Představit si, že on je v tu chvíli jako medvěd, který si potřebuje zalézt do jeskyně. A to může být na hodinu, na den, a nebo když to řeknu trošku víc ze široka, tak na měsíc nebo na nějaké delší období. Jo? Teďka on je pravděpodobně v období určitého propadu, je bez práce, má dluhy a logicky to ovlivňuje jeho psychický stav, nemuselo by, ale pro většinu lidí to taky je, že se nás to zkrátka dotkne, ta určitá nejistota a pocit selhání a kdesi cosi. Takže on si teď prochází takovým údolím svého života. No a vlastně tím údolím toho života potřebuje projít bez aktivní podpory partnerky. Což neznamená, že bys jako žena tam pro něj neměla být, ale určitě mu nevstupuj do toho pole tak, abys mu ho řešila. Jo? Spíš, když on přijde se, já nevím, obejmout, nebo myslím i metaforicky, když on si přijde pro nějakou podporu, tak tam seš pro něj jako ta láskyplná ženská energie a láskyplná ženská náruč, ale dáváš mu prostor, aby on si tohle řešil sám a aby věděl, že je v tom sám. Tomu dává jeho sílu, tomu dává prostor, aby on tu zodpovědnost vzal na svoji stranu. A já vím, že pro tebe jako ženu je to těžké tam vlastně jenom být a přihlížet tomu a nemoct nic udělat a že se tě to také dotýká. A to, co je většinou užitečné, když děláme jako my ženy, že jsme autentické v tom, co cítíme a co prožíváme. Takže, když se tě ta situace nějakým způsobem dotýká, tobě to dělá starosti, nebo jsi smutná z toho, že on je nevrlý, tak vyjadřuješ svůj smutek. Jo? Pokud on po tobě třeba sekne nějakým jedovatým slovem a tobě se chce brečet, tak dovol, ať ti vyhrknou slzy do očí. Jo? Dopřej mu, aby zažil ten přímý efekt jeho vlastního jednání. Jo? To, co on dává do světa, tak ty jsi jako zrcadlo pro něj, protože ty svým způsobem seš i zrcadlo toho, jak na něj reaguje ten svět v širším slova smyslu. Jo? A s tebou on je v kontaktu, takže on skrz tebe může i číst, aha, tohle jsem přehnal, jo? Nebo aha, wow, tohle je dobrý, jak píšeš, že ho i oceňuješ a tak dále, dělej to dál. Jo? Důležité je, aby si byla autentická a ty ho miluješ, vidíš jeho kvality, dokážeš je ocenit. Současně, když je někde moc jedovatý, moc něco a tebe to bolí, tebe to vyčerpává, tak není na místě, abys nahodila tu tvář té silné ženy a zvládnu to, ale buď transparentní i v tom, že tebe to zraňuje. A to neznamená, že bys ho obviňovala. Ty jenom ukazuješ jako au, tohle bolí, jo? A nechce to po tobě nic jiného, než že jsi autentická, že si dovolíš být v kontaktu s tím, co pro tebe ta situace znamená emočně. V podstatě je to takové odevzdání se do toho, co cítíš. Že se to nesnažíš nějakými strategiemi zvládnout, být silná, být pozitivní, protože když se tě to dotýká, tak dovolíš, aby ti ukápla slza, dovolíš, aby zkrátka skrz tvoje tělo prošel ten prožitek, který je s tou situací spojený nebo s jeho aktuálním chováním. A to je jak v těch propadech, tak v těch vzletech. Jo, když zase zažíváte krásné chvíle, nebo si ho vážíš a je velmi jako na výši v tvých očích, tak to samozřejmě taky vyjadřuješ autenticky. Důležité je, že jsi autentická. Neděláš to strategicky, jakože si řekneš, jo, tohle by teďka bylo dobrý udělat, ale
seš velmi upřímná sama k sobě v tom, co cítíš a i v tom vyjádření. A to vyjádření je spíš neverbální, je spíš skrz tvoje pohyby, skrz výraz tváře, skrz to, že tvoje emoce, takové ty emoce z hloubky, jsou transparentnější. Někdy ty emoce jsou úplně jemné, ale mají velkou sílu. Jo? A nejsou vyjadřované jemu na odiv, jako nějaká akce, která má něco dosílit, ale spíš je to takové, že ty jak kdyby necháváš nahlédnout do svojí duše. Tohle se se mnou děje. A tohle má mnohem větší sílu, než když my ty muže se snažíme dostat do akce. Jo? My někdy docela chybně investujeme svoji energii, aby jsme toho muže k něčemu přiměli, ale setkává se to s rezistencí a nemá to úplně dobré výsledky. Oproti tomu, když si dovolíme jenom být v tom, co se děje a nepřekrýváme to něčím, nějakou maskou, strategií, tím to zvládnu, ale je to, jak když nadzvedneme oponu ke své duši a je to jenom takhle jsem, takhle se cítím. Jo? A ten muž získá určitý pohled do zrcadla. Aha, takže já, když dělám tohle, žiju tohle, tak tohle to dělá se světem. Protože ta dvojice, muž a žena, ta žena, když je ve své autenticitě, ve své hloubce, v takové té nezakrývané upřímnosti, není ve stažení, ani není v tlaku, že by něco tlačila na toho partnera, ale zkrátka jenom nadzvedne tu oponu ke své duši a je to v takové čistotě, bez odporu, bez vnitřních tlaků a posunů. Tak pokud tohle jakože nedokážeme, tak partner tím získává velmi důležitou zpětnou vazbu o tom, jak on působí na svět. Nejenom na ženu, na svět, jo? Protože velmi podobně, jako by reagovala ta žena v té hloubce a čistotě, tak stejným způsobem se vyzrcadlí i jeho vliv na oblast práce, na děti, na a tak dále, a tak dále, a tak dále. Jo? Že on vlastně vůči té ženě působí určitou energií, ale ta energie jeho se současně zrcadlí i do dalších oblastí jeho života a ta žena může pomoct mu vidět, aha, tohle je, dělám já se světem. A když ta žena to dělá čistě a on je vůči tomu vnímavý, tak je to velmi důležitá navigace pro život. Ale ta navigace nespočívá v tom, že by ho ta žena vědomě nějak navigovala a říkala mu tududu, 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 ale že on vidí, toho otevře, on dojde k určitému uvědomění a současně ta čistá emoce ženy je čistá energie, která i muži dodává energii do akce. Jo? Takže třeba i, já nevím, upřímný smutek, ne nějak zvětšovaný, ne přehrávaný, ale ani ne zakrývaný, může být i takovým zatřesením s tím mužem, kdy on si řekne, wow, moje žena je fakt smutná. A teď se tomu otevře a protože je to čistá ta emoce, tak jemu to dodá energii. A on si řekne, wow, musím jít do světa a něco udělat. Jo? A jde to udělat, ne proto, že ona by mu řekla, udělej něco, udělej tohle, udělej tamto. Ani ne proto, že cítí, že by měl. Ne, toto jo, ale není to jako ta vnější povinnost. Je to spíš, že on najednou dostane energii do sebe, že to fakt musí změnit, aby i tu ženu ochránil. Jo? A to, o čem mluvím, je víc než racionální, spíš záležitost té naší emoční inteligence nebo takových pohybů naší duše. Tak.
Je to trošku složitý koncept, ale já doufám, že i skrz ta složitější abstraktní slova je srozumitelné, co se snažím předat. Jo? A to je i moje doporučení pro ženu, která se ptá, buď upřímná, buď autentická, nemusíš nic promýšlet, vymýšlet, brát na sebe zodpovědnost, pošťouchnout muže do akce ze své vlastní síly, pouze a v uvozovkách pouze, protože ono to má velkou sílu, vnímej, co se s tebou děje a nadzvedni oponu, ať on vidí do tebe, ať on vidí do tvé duše, ať on vidí do tvých emocí, které tam nejsou proto, aby ho někam dostrkali, ale aby měl kontakt s tím, jaký je jeho vliv do toho světa. Takže když řekne něco, co tě zraní, ukápneš slzu, pokud ti tam spontánně ta slza přijde. Když jsi frustrovaná, tak máš trošku víc energie v těle a vyjadřuješ to, ale zase ne v tom, aby si ho k něčemu dostrkala, ale spíš zobrazuješ, co se v tobě děje. Tohle, co vyprávím, není úplně snadné začít rovnou realizovat v našem životě. Většinou ženy, kterým to vysvětluju, potřebují trošku víc praxe a pochopení, protože my nejsme zvyklé komunikovat tak upřímně skrz naše pocity. Velmi přesně jsme se naučili mluvit, analyzovat, přemýšlet, být logické, necítit pocity, které máme, respektive o nich pouze mluvit a neprožívat je, anebo je úplně vytěsnit. Takže dostat se k tomu, co to je moje autentická emoce a jak ji vyzrcadlím v kontaktu, aniž bych tam cokoliv přidávala a cokoliv ubírala, tak v první chvíli to může být, jak když se učíme plavat na poušti. Ale jakmile si to trošku osaháme a jakmile si zažijeme tu dynamiku, jakou to má mezi ženou a mužem, kdy ženy, které to jako ochutnají, tak mi pak říkají anebo píší, jako wow, on najednou dělá věci, on dělá něco, co jsem po něm ani vůbec nežádala a mě to obrovským způsobem obdarovává a těší a jsou úplně pav z toho, jak jejich muž, kterého se předtím třeba snažili k něčemu dostat, tak je najednou akční sám od sebe, nad rámec toho, v co oni by vůbec doufali. Jenom proto, že něco změnili v sobě a přestali tlačit a v tom samozřejmě dobře míněno toho muže tam či onam. No a co nám ženám v tomhle pomáhá, je zase to, že se víc obracíme k sobě. Takže pokud by si třeba tenhle princip chtěla v sobě prohloubit, tak bych ti doporučila projít si moje online kurzy pro ženy. Láska je tvůj zdroj, který začíná 5. května. A pak v červnu Láska je tvůj zdroj ve vztahu. Ten první kurz je orientovaný na vztah k sobě, k vnímání svých pocitů, k láskyplnému vnímání svého těla. To, že se opravdu naučíme respektovat a vnímat sebe sama s láskou. Je tam zahrnuto i léčení ženské linie, vztah k mamince a vůbec celá ženská linie. Protože i to je důležité pro to, jak se máme v tom našem těle a životě. Tak to je kurz zaměřený na ten láskyplný vztah k sobě. A červnový kurz, Láska je tvůj zdroj ve vztahu, je zase zaměřený na vztah k mužům. A to zahrnuje i tatínka, partnera, ex-partnery a vůbec ten náš vztah k tomu, no, k mužům našeho života. Ale je to pro ženy. Takže my se díváme na to, co můžeme změnit v sobě, abychom zlepšili vztahy s muži a vůbec nepotřebujeme, aby ti muži něco dělali či nedělali. A v tom je obrovská síla. Tak to je moje doporučení pro to, jak nejenom prohloubit, ale jít mnohem dál a do širšího pole v té oblasti, o které jsem mluvila. A začít dělat změny i ve vztazích na základě toho, jakou změnu udělám sama v sobě. A to je k dnešní otázce všechno. Já doufám, že vás moje odpověď inspiruje, že je i srozumitelná, přestože dnes byla taková víc filozofická. A budu moc ráda, když budete i sdílet tohle video
Nevím, jestli se díváte z Facebooku anebo z YouTube, kam později ta živá vysílání z Facebooku přidávám. Takže pokud budete chtít, můžete se zapsat k odběru mých videí na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková anebo zavítat na mé webové stránky denisapalečková.cz, kde najdete i video seriál zdarma 3 klíče pro naplněný vztah. Najdete na mém webu denisapalečková.cz. Mějte se moc hezky a těším se zase na viděnou.